Desítky studentů se v tomto týdnu zapojili do rozsáhlého průzkumu ve vozidlech městské hromadné dopravy ve Zlíně a Otrokovicích. Mladí lidé mapovali dle přesných instrukcí počty cestujících na jednotlivých linkách. Výsledky budou sloužit k lepšímu plánování městské hromadné dopravy. Probíhají dopravní průzkumy na linkách městské hromadné dopravy dopravní společnosti Zlína Otrokovice, což je objednatel těchto dopravních průzkumů, a zjišťujeme vlastně přepravní poptávku cestujících, kolik cestujících jezdí na linkách městské hromadné dopravy. To je vlastně kompletní databáze o zatížení sítě, která slouží v prvé řadě pro nějaké koncepční návrhy jak objednatele, tak naším úkolem je přijmout příslušná opatření pro ty změny v městské hromadné dopravě, které si vyžadují vlastně, které se vyhodnocují na základě těch dopravních průzkumů. Jak probíhá samotný výzkum? Tak jsou vlastně obsazena všechna vozidla městské hromadné dopravy. Průzkumy probíhaly včera a ještě dnes. A v podstatě počítá se nastupující a vystupující cestující od ranního výjezdu do večerního zatažení vozidel. To je první fáze, kdy zjišťujeme přepravní objemy cestujících, a v příštím týdnu budou startovat anketní průzkumy, které vlastně zjišťují směrové vztahy cestujících, odkud kam cestují, za jakým účelem, na jaký jízdní doklad a podobně. To už vlastně probíhá jenom na reprezentativním vzorku cestujících, který je potom na základě toho celkového objemu přepravených cestujících přenásoben na celou populaci přepravující se městskou hromadnou dopravou. Mají výsledky těchto průzkumů potom nějaký přímý vliv na organizaci městské hromadné dopravy? Tak tyhle ty výsledky jsou určitě nezbytným podkladem pro organizaci dopravy a určitě v pozitivním smyslu, protože samozřejmě si zjistí, kde jsou slabiny toho systému, kde jsou spoje přetížené nebo kde naopak jezdí velmi nevytížené a podobně. Takže je to vlastně jakoby silný nástroj pro argumentaci pro dopravní obsluhu jednotlivých městských částí, obcí a podobně. Konec dubna je ve střední průmyslové škole Otrokovice tradičně spojený s praktickými maturitami. Letos opět obhajovali žáci čtvrtých ročníků své znalosti z chemie při laboratorních testech. V současné chvíli probíhají praktické maturitní zkoušky našich obou dvou oborů, to znamená aplikovaná chemie a management obchodu a služeb. Oba dva ty obory, které jsem zmínil, jsou samozřejmě čtyřleté obory, ukončené maturitní zkouškou. V případě aplikované chemie je už podle samotného názvu zřejmé, že je to zejména uplatnění v chemickém průmyslu, který tady ve Zlínském kraji je poměrně hodně rozšířený, ale máme také spoustu absolventů, kteří odchází na vysokou školu. Co se týká toho druhého oboru, management obchodu a služeb, tak tam samozřejmě jde o jakékoliv uplatnění v oblasti cestovního ruchu a nebo hotelového provozu. Studenti si můžou ve třetím ročníku vybrat dokonce nějaké specializace, jaké to jsou? Specializaci máme několik. V této chvíli bych chtěl vyzdvihnout zejména specializaci týkající se zpracování polymerů, která vlastně odpovídá tomu průmyslu, který tady máme, zejména spolupráci s firmami Continental Barum, popřípadě Fatra Napajedla. Řada studentů hlásí na vysoké školy, jaké máte procento úspěšnosti přijetí? Procento úspěšnosti přijetí na vysoké školy u našich žáků je poměrně vysoké, zejména z toho oboru aplikovaná chemie, protože oni mají opravdu nejenom ty teoretické znalosti, ale zejména praktické dovednosti, které mohou získat právě tady v těchto laboratořích, ale nejenom zde. Téměř 27 tisíc korun se podařilo vybrat při druhém ročníku kabelkového veletrhu v Otrokovické Besedě. Charitativní akci pořádá Naděje Otrokovice a výtěžek potěší klienty Naděje zlepšením jejich životního komfortu. Dnes tady bylo téměř 1000 kabelek, což je oproti loňskému roku víc jak o 300 kabelek. A kolik lidí přispělo? Hodně. No určitě stovky, protože jsme sezbírali těch 1000 kabelek a když každá dáma by dala v průměru 1-2 kabelky, tak to spočítejte, kolik je to lidí. Akce je to ojedinělá pouze v Otrokovicích nebo pokračujete i v jiných městech?
Dneska probíhá kabelkový veletrh též v Naději ve Zlíně a další kabelkový veletrh pokračujeme 16. května v Uherském Hradišti a 21. května budeme mít malý kabelkový veletrh v rámci módní přehlídky v Kroměříži. Ta informace už u nás v televizi zazněla a to, na jaký účel půjde výtěžek, ale přesto zopakujme. Výtěžek z dnešního kabelkového veletrhu, ostatně jako ze všech našich akcí, půjde na zakoupení ošetřovatelské hydromasážní vany pro klienty domova Naděje v Otrokovicích. Tak hlavní činnost je poskytování sociálních služeb v rámci Naděje a mimo to pořádáme během roku spoustu akcí, asi teďka ani nespočítám, které jsou otevřeny pro veřejnost, jsou ve spolupráci s veřejností, s otrokovickými občany a smyslem je, aby se potkávali naši klienti, lidé s mentálním kombinovaným handicapem, kteří využívají sociální služby a běžná veřejnost, aby se potkávali, aby se nějakým způsobem sdíleli, aby spolužili, jsou to sousedé v Otrokovicích. Mimo to teda ještě máme jako významný projekt zaměstnávání lidí se zdravotním handicapem právě v rámci Naděje Otrokovické OPS, která je dceřinou společnosti Naděje. Nadějná a také docela kontroverzní fotografka Katarína Grajcaríková vystavuje svá díla v Městské galerii Otrokovice. Při vernisáži si našla čas i na krátký rozhovor a vysvětlila, kde a jak tvoří své místy gotické dílo. Je to taký prierez mojou tvorbou od začiatku, čo fotím. Je to také po takých sekciách robené, nie je to jednotná téma. Je to vlastne v určitých tých sekciách, ako som už povedala. Takže môžu sa tešiť na trošku hrozivé, niekedy strašidelné, depresívne, ponuré. To je taká moja téma, ktorou sa zaoberám a ktorá ma baví. Kde čerpáte náměty a kde hledáte modely? Náměty čerpám z hlavy. Vždycky to je něco, co ma napadne, buď někde vidím nějaký film, alebo něco ma zaujme, nějaká scéna někde, alebo aj v nějakých miestnostiach, kde se nachádzam někde, vidím svetlo z okna, něco. Prostě to už se tak v hlave nějak všetko kumuluje a točí, že potom už z toho vyjde niečo, že to chcem zrealizovať. A modelky si hľadám buď na ulici, dosť často na ulici stretávam zaujímavé tváre a oslovujem ich priamo, alebo občas teda oslovia aj oni mňa. Keď už vedia, poznajú moju tvorbu, tak vedia priamo s určitosťou, že čo. Jakou máte úspešnosť v hľadaní modelu práve na tej ulici? Je to také zaujímavé, že možno trošku výhoda, že som žena, pretože keď oslovím niekoho na ulici, že chcem vás fotiť, tak nie je to také, ako keď príde chlap a osloví ženu. Tie ženy sú také vstrícnejšie, ako by som to nazvala, že vlastne sú tak akože naklonené tomu a polichotené, takže väčšinou mám teda úspešnosť. Väčšinou každého, ktorého som oslovila, tak do toho išiel. Každý, kdo má zájem o fotografii, uměleckou fotografii, tak přemýšlí o tom, kolik mu to zabere času, jestli na to bude mít techniku, jestli na to bude mít peníze. Je to náročné provozovat takovou činnost? Myslíte z mojho pohledu? No, je to samozřejmě náročné v tom, že vždycky je to na začátku ten nápad. A už potom sa k tomu prikladá, že čo to bude obnášať. Či už je to nejaká veľká akcia, niečo. Takže vždy je to náročné, či už niekedy aj po tej finančnej stránke je to, ale väčšinou ide o ten čas s tým všetkým strávený. Takže ja si myslím, že väčšinou je to náročné.